Vítejte v krásně klidném LEGO City. Já jsem vám vás trochu teďka jakože obravo jeden moment, co tady někdo udělal. Já jsem tady našel tady tohleto. Jak to, že tam jel. A já jsem ho chtěl obarvit. Dobré, 20 tisícovka, no to mě moc nepotěšil teda. Takže jak jsem říkal, nejdřív jako ta nejrychlejší a začíná to hrozně. Takže jako teďka se jako po tomhle vydáme do úplně do jiný části LEGO City snad. Pokud to tam dohází teda. To nedopadne tak jako minule. Ano, tentokrát to tam doházel. Výborně, a to mě zajímá, co tady dostanu potom, co to dohraju úplně všechno. Takže zbývají mi ty dva teda. Mně ještě napadlo, že zopakuju nějakou tu misi, ale to by bylo zase strašně a dlouho. Ježišmarja, vedle. Zase vedle. Tentokrát na druhou stranu vedle. No a teďka zase na druhou stranu. Bože. Tak. Tentokrát to tam hodil. Taky to hodil. Tak, předveď se. Zase vedle. No to snad ne. Ježiši Kriste, už to tam hoď. O, konečně. Bude, ale tady mluví strašně moc lidí. Tady mluví strašně moc lidí. Pořád mám 9999, pokud vidíte. Dobré, jak je to pomalé. Tak. Dobré. Tak. Po třetí to tam taky hodil. Hotovo, 9 z 9. Tak, a co jsem dostal? Gorilu. Tak, vypadne strašně moc prašulí. Tak, a já bych si tady vzal vozidlo. Kdyby tady nějaké bylo. Tak počkat, já bych si vzal tady tuhle tu pohlednou krásku. No. Nebo ta gorila už tam byla, já jsem možná získal jenom tam tu. No výborně, tentokrát jsem... Už mi to nezůstalo. Jsem možná dostal tu kostku. Počkat, otočit kameru. Bože, teďka kdyby tam se tam trefil. Výborně, gorila. Výborně, a teďka když jsme tady, tak si postavím tady ještě ten call in point. Tak. Výborně, zase jsem něco postavil. Za moje čerstvě vydělané tohleto. Tak. Zůstala Lusa. Zůstala. Tak a teďka se jdu podívat ještě na zoubek tam těm. Počkat, ještě tady nevystoupím, jako já pojedu opatrně a jako jestli tady nejsou ještě tady nějaký ty balóny. Já se možná podívám ještě tady vzadu. Ne, tady vzadu vlastně nic není. Pouze jeden den do mojí dovolené. Takže počkat. Počkat. A tu vej. Dobré, ale tady žádný ty balóny nejsou. Dobré. Tak. No. Zrovna tady nic nevidím. Tím, že vůbec nic. Nebude potřebovat upravit. Tak. Nějaký super build.
No, ale to nevadí, to nebudu stavět. Protože já půjdu tady do té části. Že já jsem to už flákal dvakrát, dobré. Tohle to je moc drahé. Dobré, on vystoupil. Tak. Když kosmonaut. Je potřebuju jade, výborně. Naplnit jezírko. Počkat, on to tam plnil. Dobré, jedna ze tří. Jejda. Teďka, když nad tím jenom uvažuju, tak jako... Jsou tady šutry někde. Výborná úvaha. Jsme se na něčem museli zamyslet. Dobré, je tady ten šutr. Sedmý šutr, výborně. Ten už je několikátej. Doufám, že tam na mě čeká autíčko. Jestli ne, budu zklamán. On to tady jenom zbouřil. Vlastně já nepotřebuju, já tady vlastně... Tak jsem zastavil provoz jen tak pro zábavu asi. Tak. A nejbych propovažoval služby Rexíka. Ježiš. Cheng Chuang. Dobré, tady nahoře je nějaká kostka. Tak pro ní vyletíme. No, tak nevyletíme, doskákáme. Růžový stromy romance. Tak, a je to rozplákáme. Vezmeme si gong. Tak, zazvoníme. Dobré, až se z toho otřás. Tak skvěle. Já tady, pokud se nepletu, tak půjdu sem. Dobré, tak jsem se splet. Dobré, nespadl. Tak, počkat. Tady máme jezírko, dobré, že jsem si toho všimnul, ale dovnitř. Tak, ne, tam ne. Dovnitř. Já to dám tady. Já to možná takhle. Doufám, že vám nevadí ten hasící přístroj. Tak já radši vyskočím. Výborně. Já potřebuju dynamita. Jenomže teďka ho tady zrovna úplně nemůžu najít. Maximálně, že by byl tady někde zakupaný. Tamhle je dynamit. Tady vidím mašinu na dynamit. Tak, výborně. Mašina na dynamit. Akorát počkat, většinou se stávalo. Dobré, nekouří se z toho. Doby spletautů jsou dávno pryč. Taková to smůla. Tak. Neříkej mi, že když spadnu tady, tak najdu dynamit. Ne, já jsem tam viděl jenom kostičku. Byla tam kostička. Dobré, tady je moudrý. Tady dole nic není. Asi ne. Tak tam nebudu ani padat. Přijel si to jeho elegantní chůze. Já si přepnu na hůla a ještě si to aspoň nějakým způsobem jako umí chodit. Ty do toho mlátíš, prosím tě, asi zbytečně.
Co tu zase je? Na Ranger si tady přepneme. Tak a budeme tady zase hledat nějaký tajný zmizelý předmět. A úplně nevím, kam nás to zavede. Zatím jdeme dokola. Vidíme tady samý stromy. Jo, aha, tady to je. A Segung. No nemůžeš skočit. Tak. Zazvoň, bože. Už nás z toho bolí hlava. Tak. Teďka tady budu muset najít ještě to poslední jezírko. Tady ho asi nenajdu. Tady budu potřebovat ještě jeden dynamit, nebo... Nepotřebuju dynamit, ale potřebuju vlastně jenom tohohle panáka. Dobré, tady je další chase suit. Dobré. Akorát ten chase suit z 9. kapitoly, nevím jestli je to samý jako tohle. Tady je ten poslední, takže Jade, prosím tě, je. Tak. Tak a už jenom zalévej. Musíme to naplnit, ať jsou tady občané spokojení, ať se mají ptáčkové v čem koupat. Ještě to zboure, jasné. Dobré, tak kde je ten převlek? Jo, samozřejmě, to jsem si myslel. Hasíč ještě ke všemu. A tady předpokládám, že tohle musíme... Ano, tohle musíme nabarvit, takže Rexiku nabarvit. A je nabarvit. Ježiš, tady ještě tohle. Tady tohle. Tak zazvoní, tohle je ten třetí. Takže prasátko jsme zbudili. Plus ten třetí jsme udělali. Tak. Výborně, a kde to je? Ježišmarja, to je zase úplně nesmyslný. Nejdřív dojedeme s prasátkem, prasátko je důležitější, ale zastavíme se. Zastavíme se, prasátko na nás půjčká snad. Ne, tady máme hasiče. Olivera Daftyho. Nebo Duffyho. Já jsem úplně nepochopil to jeho jméno. Tak. Já jsem si říkal, že bychom úplně mohli ho odvést zpátky na farmu. My jsme si udělali tak trochu výlet jako zase, ale... To by bylo na dlouho. A hlavně to byste viděli jenom zkrácenou cestu, takže... Že by to bylo úplně nesmyslné. Ono je tady důle, totiž ten panák. Sanítka tady stojí, na co tady stojí, takže počkat, zaskákáme si. Nechali jsme dohrát tu příjemnou muziku. Tak výborně, zatočíme tady se slepící. Hotovo, pal. Méně tam ten se jenom otočil. Jakože ho to nezajímá. Koho by taky zajímalo. Prasata odpalující. Já jsem si tak říkal. Nevím, jestli má úplně cenu jako ty videa natáčet, když se na to stejně nekoukáte. Dobré, ale kde je ten tamten? Dobré, ono je tady. No je to až tady, takže tady je žebřík. Ano, tady. Tak ten je druhý. Dobré, takže teďka už mám úspory tady na tohle, že můžu postavit tady tohle. No, ale za 40 se mi úplně za to utrácet nechce. Dobré, takže co tady budeme dělat? Já už asi vím.
Tady je budka. Tady je budka, tak zničíme budku. Hotovo. Tak a hned se jdu podívat na ten chase suit. Haichen. Bože, to jsou ty čínský jména tady. To máte prvé 158. Tak a ten chase suit tohle. On je úplně stejný, akorát má úplně je to jiné. Takže trochu jsme si tady odbočili, ale to nevadí. Já si tady zaletím pro tu kostku. Ale pokud bych se tam trefil. Sice jenom 2000, ale dobré. Tady je to výple, takže snad neuletí. No tak uletí. A je tady Rexík. Na přebarvení. Tak já si dám tady na tohle. On vyletí tamhle. Já tady vyletím pro kostku. Ale a tamhle vidím ještě něco na zalítí. Takže tady budeme pálit vajíčka. Výborně, a tady myslím, že bude zase nějaký parkour těžký. No, ale nevadí, tak jako po slunečnici se vyplatí vylézt, ale až jako perfektně vykvete. Jo, počkat, tak to je na tohle. O, to potom mluvím, další parkour. Akorát to bude odposlech. Předpokládám, že to je odposlech. Nebo kostka. Taky možnost. Tak, tady máme tuhle. Ježiš, zemětřesení. Já tady cítím, já tady jako cítím zemětřesení. Výborně, další 20 000, takže další 20, dobré. Tak. A tady se to nechtělo zničit. Tak já to teď zničím. Výborně. Tady předpokládám, že je nějaký oheň pro Jade, protože jí svítí maják. Ano. Že už toho uhasila dneska málo. Ne, je zase pro kostku. Dobré, proč ne? Za chvíli na to bude jako. Tak. To je ta 2000 jenom, ale 2000 se počítá. Nebo počkat, já nevím proč to robím. Teda. proč jako hlásím, že jako chci zastavit, jako. Ne, on úplně netroubí, jako. Dobré. Ale tohleto auto nemusel. Protože, jako já si hodím tamto. Tak co, jak jezdí tohleto, docela dobrý s nitrem. Tak jako já budu muset tady úplně. Že tady chci ještě přeletět kvůli jedné kytce, akorát tady bude muset ještě něco odbouchnout, akorát nevím úplně, kde to bylo. Tady se taky bude muset něco odbouchnout, předpokládám. A tamhle. Nebo ne tamhle. Tady vidím něco podezřelého. Samozřejmě, že je to podezřelé. Nejsou to balvaní, aby tady neskrývali tenhle ten obrovský shooter. Není tady náhodou kostička? Není. Smutné. Smutné to smutné. Tak a teďka bych ještě povodil s autem. Proto, jestli se chcete vybrat, je tady Rex Fury, aby tady rozplákal bankomat. Už si tady nevyberete. Nemáte smůlu, pokud jste si chtěli vybrat prachy. Teďka už si nevyberete. Dobré, jenom pro kostičku, jako nevím, jestli se to úplně vyplatí to prostě
jakože opravovat, ale vidím tam něco, jako že to, že by to mohlo být zase nějaký tenhle ten než vejkačky. No tak to není až vejkačky tentokrát. Bre, tak to tady není nic. Nevím, proč jsem to opravoval. A já chci právě tam někam nahoru. A nevím, kde to je, možná zkusím ještě z této strany, jestli tady něco není. Protože tam se nahoru můžu portnout pomocí výtahu. Nebo možná takhle. Se portnu podle mě někam, ale ne. Ne. Jo. Se portnu, abych tady mohl postavit tuhle tu blbost. Tenhle ten. Napíječ. Nebo tak, nevím úplně, co to je. Takže teďka úplně můžu zpátky, takže to bylo tady úplně nesmyslné sem chodit, takže já jsem nenašel tu správnou. Samozřejmě 31 až 60, 61 až 90, ježišmarja, co to je? Ano, já si splet místnost. Ano, teďka už jsem ve správné místnosti snad. Ano, a ještě jsem tady neudělal tady tyhle ty challenge. Dobré, takže jsem tady nezalil kytky. Dobré, a hned tady můžu uhasit oheň. A dvakrát to dostanu. Dobré, a nevím, jestli jsem si tady ten převlek vyhvet. Ano, mám dvě kostky. Tohle je krásný výhled. Bre, 163, 164 dokonce. Tak, já to tady oběhnu jenom. Nevyzved. Takže, luk. Zase nějaký právník tady. Takže výborně, tady si zavoláme samozřejmě vrtulníka. To je UFO. Ježišmarja, to bylo zase nesmyslný tenhle ten výmysl, protože to mi vzalo úplně zase asi milion. Já se úplně nekoukal, protože já jsem se možná překlík. Já jsem se fakt nekoukal. Tak. Skoro škoda, že nemůžu skočit na střechu. Ale prasy. Uděláme z něj knedlové přozelo. Ježiš, to je takové příjemné. Akorát mě zajímá, jako. Kde tady úplně bude ten poslední květináč? Jakože na tu kytku, já nevím. Můžeme to udělat takhle složitě. Tamhle vidím něco pro zahradníka ještě. Takže tam možná přeletím, pokud tam dokážu přeletět. A hlavně tady máme i červenou kostičku. Super axe, smash. Já to možná vyzkouším, ale potřebujeme tady něco, jako čím by to Jade mohla rozplákat. Teda na čem by to Jade mohla vyzkoušet. Takže počkat, kde je to super axe? Kde je? Já si to zkusím jako takhle. Možná to stojí to za pokus. Dobré. Dobré. Ježíš, tak já to asi budu muset vyšplhat, protože jako... Já vyšplhám maximálně na autobus. Vlastně tady se portnu ještě, že pro tu kostičku, takže... jednou jsem dělal parkour, teďka tady děláme ty vedlejší úkoly. Není tady taky něco, ale asi brzo jako to ukončím, protože jako
Tohle je zlý znamení, že se mi vybíjí batýrka asi. Ale ne... nebudu to ukončovat hned teď. Dobré, 147 tisíc. Dobré, on se portne sem. Takže já tady ještě udělám ty úkoly, co tady jsou považovány. No. Nebo nepovažovány, to co chci prostě splnit. Dobré, je. Máš štěstí. Máš víc štěstí než rozumu normálně. A je převlek. Dobré. Chtělo by to tady nějakou tu velkou tu... Něco pružit, ale to tady nebude, protože je tady maximálně jedna kostka. A tam ta obtížná challenge. A tady je kafe. Takže Ranger se raduje, takže počká, teďka zpátky na kosmonauta. Je. Tak jsem tam úplně ne na tu kostku, ale... Tak. Ježiš, to je spousta holubů tady. Takže počká, teďka tady maximálně zaleju kytky, potom se vrátím. Že oni vyklíče, takže už toho nebudu součástí. Dobré. Tak tady dole se raduje. Dobré, tady. Tak. Přeletěl. Nevím, on na ty kostky ještě ke všemu. Takže počká, tady ještě něco? Ne, tady budou určitě zase nějaký ty lety. Ano, je to nezbytečné. Teda, je to zbytečné? Ne, nezbytečné. Ano, rozkaz kapitány. Takže počkat, Jade zachraňuje kočičku. Kolikátá tahle je? Osmá? Devátá? Ježíš, neřví. No, osmá nebo devátá? Co tak sedmá? Jo, tady je až ta challenge. Takže teďka úplně nepotřebné, takže nejdřív si uděláme tuhle challenge a potom jako možná zkusím tamtu. Protože nevím. Nevím, jestli mě to láká. Ale nespadní dolů. Mi byla katastrofa. Dobré, tady je nějaký teleport ještě ke všemu. Ale kde jsem? Jo, tady. Jo, aha, jako... Proč jsem si myslel ten teleport, proč tam je? Protože nějak se mi... Nějak něco sem portnout muselo, ne? To tady nějak bourám. Ještě, že tady není ta kočka, protože to by to musela poslouchat. Úplně se divím, že těm lidem tady nedemoluju ten barák, když je to tady na střeše. Dobré, ještě ke všemu jsem to tady zdemoloval. Dobré, už na to mám jenom 30 sekund. 27, 8, 9. Dobré, nespadu dolů. Bylo totiž nemilé. Tak. Máš na to velice krátký čas. Dobré, zbývalo 10 sekund, jsem to udělal. Tak, a teďka schválně, já jsem na sebe zvědav. Takže schválně. Jo, péčko nejdřív přiblížit. Hotovo, suspect. Dobré, a tohle to dobré autíčko. Požaduju auto. Ano. Už jeden policista. No, tak ne. Tohle to auto je strašně mrňavé. Takže počkat. Takže. Budeme se za ním honit tak dlouho, dokovat jako to auto nespomalí. Ne. Bože.
Já vím, jak ho dožedu. Doufám, že mi to dovolí. No, on mi to dovolí, ale baterka mi to nedovolí. Dobré, konečně. Ježíš, jak tady stojí. Pozor. Máme grapple gun. Dobré, neutečeš. Zákonu neuteče nikdo. Tak. Výborně, druhá automobilová loupež. Bylo to na dlouho. Tigerella. A když jsem jenom tady. Tak si sem zajdu pro jeden převlek. Přepnu se na Jade a... Paulus. A pokud mi to ještě dovolí, tak... Já tady jako, ježišmarja, to tu síčí. Já bych si to mohl vyzkoušet tamhle na tom... Na letišti, jako tu sekeru, jako, ale... Ale jako, já si sem zajdu jenom proto, abych tady uhasil... požár, který vidíte, že je tamhle. No a s tímhle bych se s váma dneska rozloučil, takže snad jste si video užili. Ještě u toho zbourala strom. Takže mějte se hezky a s touhletou 171. kostičkou se s váma Jade loučí. Mějte se hezky a ahoj.